Dobrý den, jmenuji se Josef Cibula, více jak 15 let pracuji s lidmi, školím, podnikám, jsem firemní a životní kouč. Ale tajemství mého úspěchu není jenom tvrdě pracovat, ale taky odpočívat. Proto jsem přišel s novým projektem, který se jmenuje Pracuj a užívej si. Pracuj a užívej si je pro všechny lidi, které zajímá posun vpřed ve všech důležitých oblastech člověka, jako jsou rodina, práce, finance, vztahy a zdraví. Budu si zvát úspěšné hosty z různých profesí, kteří se s vámi podělí o tipy a rady, jak pracovat a nepřestávat žít. Takže sledujte mou stránku, nebo profily na sociálních sítích, anebo mi napište.